Čau lidi, tady Ulby. Takže, předem se teda musím přiznat, že nejsem úplně největší fanoušek prvního filmu. A to říkám jako člověk, který první Top Gun viděl teprve letos jako přípravu na druhý film. A ano, je to šokující informace, že já, někdo, kdo se považuje za fanouška Toma Cruise i milovníka filmu obecně, by si nechal tak dlouho ucházet jeden z těch kultovních filmů. V čele taky ještě třeba z Vykoupení z věznice Shawshank, Zachrňte vojna Ryana nebo třeba Schindlerovo Seznamem. A jeden jsem to teďka ještě neviděl, nebo možná jsem něco rozkoukal, nedokoukal, prostě asi to nebyly moje šálky čaje, nebo třeba možná mám jenom dobrý pocit, když to nikomu řeknu a pak se všichni úplně s toho můžou posrat, že jak si nemohl ten film ještě furt vidět. Ale to všechno se teda změnilo s těma prvníma trailerama na tu dvojku, když jsem si teda řekl, OK, nastal čas se teda podívat na ten kultovní 80-kový film. A šlo to, no. Jako možná jsem od toho filmu čekal díky jeho kultovnímu statusu trošku víc, ale podle mě jsem dostal prostě jenom takový lehce nadprůměrný film s mladým Val Kilmerem a Tomem Cruisem prostě v roli usmrkaných pilotů. Je to prostě jako takovej produkt svojí doby, kdy prostě ano, osmdesátky, Amerika je super, což vlastně v tom filmu je takový evokovaný trošku, ale jako možná jsem od toho filmu čekal trošku víc, no. Nemůžu říct, že bych měl třeba nějakou vůbec chuť na ten film v nejbližší podívat někdy třeba znova. Sorry. A ano, já třeba vím, že ten film udělal s Toma Cruise hollywoodskou hvězdu a v mladých lidech třeba vzbudil zájem o letectví. Neexistuje, nebyl ve válce. No Tom Cruise taky ne a hele, co s námi udělal v Top Gunu, hm? A do ušních bubíků nám třeba zadal tu testosteronovou hudbu Kirill Logginse, na kterou třeba pořád odkazuje ta postava Archera v jeho animovém seriálu. You know what's dangerous? Your obsession with me. Just... Seriously, Lana, call Kenny Loggins, cause you're in the danger zone. From Top Gun? Just be careful. No. Whoever he is, he ghosted an ID file onto our worldwide database. Yeah, which you probably found while researching me. Lana, because you're in the, danger zone! Lana. Lana. Lana! What? Danger zone. Ale, jak jsem teda říkal, tohle není film, který v nejbližší době budu potřebovat někdy vidět znova. No ale teď se po neuvěřitelných 36 letech rozhodl Tom Cruise vrátit na výsluní svoji postavu Pita Mitchella. Ale proč by vás vlastně mělo zajímat pokračování v době, která je dlouší než průměrný věk třeba moderního fliťáka? No, Tom Cruise je vlastně taky něco trošku jako závislák. Takový adrenalinový závislák. A vůbec to jako třeba nevypadá, že by těch následujících letech vůbec chtěl zpomalit a odejít třeba do hollywoodského důchodu, jo? Tady ten skromně sympatický pán jako jedna z posledních velkých hollywoodských hvězd je úplně jinde než ty jeho kolegové, ať už třeba mladší nebo starší, jo. Je totiž ochotný pro ty své fanoušky nasadit svůj život, aby nám dal nějaký prostě nejlepší možný zážitek v kinosálech. A ano, s přibývajícím věkem jde Tom Cruise do takových extrémů, že se každá pojišťovna bojí, kdykoliv se on vlastně objeví na prahu jejich dveří. A některý mladý hollywoodský kaskadéři třeba při pohledu na ty jeho kousky už rovnou hází ručníky do ringu. A víte co? My ho za to prostě máme rádi. Kdy třeba vrcholem všech těch jeho vylomenin byla značka, nebo pořád je značka, Mission Impossible, kterou už každý prostě po třetím díle považoval za uzavřenou. Ale Tom Cruise se přesto nevzdal a vrátil se v dalších a dalších filmech, kdy vylezl na nejvyšší budovu světa, držel se zvenku lítajícího letadla, zadržoval 6,5 minut dech pod vodou, skákal Halo se skok, nebo se třeba naučil lítat z bojovou helikoptéru. A ano, to všechno ve jménu hollywoodského bijáku. A s tím, co všechno teď víte, vám zopakuju tu větu ještě jednou. Teď se po neuvěřitelných 630 letech vrátil Tom Cruise se svojí postavou Pita Mitchella zpátky na výsluní. Jo, už teď vám určitě došlo, že ani teď nechce teda Tom Cruise ty svoje fanoušky zklamat a opravdu se pro potřeby filmu naučil lítat s americkou bojovou stíhačkou F-14. A jestli to možná není F-14, ale něco jiného, nebo jestli tam třeba je ten příběh trošku jiný, tak s tím už mě neotravujte, jo? To si nechte třeba do nějakých jiných komentářů pod jiný videa, jo? Tady prostě jenom řeknu svoji recenzi a fuck off. A to, že třeba natočil jako materiál ve formě 800 hodin, je už prostě jenom takový bonus, kdy třeba ani Peter Jackson neměl tolik materiálu, když natočil trilogii Pána prstenu.
Tady ty letecké akční sekvence se poctivě nacvičovaly a točily několik měsíců, kdy byli ostatní herci vystavovaní před tlaku pod vodou a dalšíma třeba opičárnám, který si prostě později můžete dohledat třeba někde na netu. Hlavní je, že pokud jste viděli ten film v kině, tak jste určitě museli ocenit tu snahu těch herců i tvůrců, který teda dali přednost reálný filmařině před zeleným a modrým plátem, který prostě využívají nejenom ty hollywoodský žánry, ale už i menší a nezávislý filmy. Protože každý programátor už dneska ví, že vytvořit pozadí na počítači je levnější záležitost, než budovat nějaký praktický set reálně cihlu po cihle. Když pak třeba vidíte ty reální výrazy těch herců ve filmu, jak se jim prostě díky té rychlosti a gravitaci nějak různě jako deformují ty obliče, tak vám to prostě dá víc než kterýkoliv jiný CGI fight z nějakých moderních blockbusterů. No a vrcholem filmu jsou takzvaný dogfights, kdy se ty stíhačky vzájemně nahání ve vzduchu a snaží se jedna druhou sestřelit. Krása. Jako příběh filmu je poměrně jednoduchý, nenajdete tu vůbec žádný zvraty a nebyli byste daleko od pravdy, kdybyste si při sledování filmu řekli, že vám v finále připomíná takový jeden nejmenovaný díl Hvězdných válek. No dobře, tak na tady tu recenzi už pravděpodobně stejně koukají jenom lidi, kteří ten film dávno viděli, takže rovnou řeknu, že mě tak ten film, nebo aspoň to finále, přišlo jako vykradačka nový naděje, kdy vlastně TIE Fightery měli zničit Hvězdu smrti. Jenom prostě místo Hvězdy smrti, tady ten film to nahradil nějakou továrnu na výrobu zbraní. Ale pořád to funguje. Ale tady to vůbec nevadí, protože Tom Cruise a režisér nevědomí vyšperkovali všechny ty ostatní aspekty tyto filmu k dokonalosti. Navíc je třeba super, že vlastně vůbec nemusíte vidět první film, abyste si tady ten nový příběh Mavericka užili. Audiovizuální stránku filmu asi nemusím vůbec jako komentovat a k postavám jenom řeknu, že jsou všichni veskrze sympaticky zahraný. Jo. Máme tu samozřejmě Mavericka, jeho smrt Goose proměnila z namyšleného fracka ve takového skromného muže, který pořád jako je pronásledovaný tu smrtí jeho parťáka a dohlíží na jeho syna Roostera, kterýho tady v tom filmu zahrál skvěle Miles Teller, který se hodně posunul od svých dob, kdy to bylo myslím, že z roku 2014, jako Mr. Fantastic ve filmu Fanforstic. Opravdu hrozný film. Pak tu máme třeba postavu Hangmana, která trošku evokuje Icemana a když už vlastně o něm mluvíme, tak i Val Kilmer se i přes svůj zdravotní stav vrátil z hollywoodského důchodu, aby se s Maverickem na plátně ještě aspoň jednou naposledy setkal. Jinak asi nejvtipnější postava filmu není za mě Hangman, Phoenix, Coyote, Payback nebo ten Rooster, ale je to Bob. Jako asi jediná scéna, která mi byla ve filmu díky dnešnímu Hollywoodu, který tak strašně moc rád tlačí na pilu, nesympatická, byla ta scéna Roostera, který hraje na klavír stejnou písničku jako ten jeho táta. A ano, Hollywooda, my to chápeme. Má stejné oblečení, knír i brýle, ale tohle podle mě je známka špatný nostalgie. Lepší nostalgie třeba je třeba ta volejbalová scéna, která posloužila příběhu, kdy ten jeden malý mač udělal z těch solových namachorovaných letců pořádný tým. A to je asi za mě všechno, co bych teď tomu filmu řekl. Za mě to bylo obrovský překvapení, který jsem po oznámení nějak jako nevyhlížel, ale trailery mě prostě utvrdil v opak s tím, že to bude jeden z těch nejlepších filmů roku. A zatím v mojí top 3, co podáte, ale to ještě uvidíme, jak se Maverick povede proti ostatním filmům, jo, ale zatím má zatím našlapnuto hodně dobře. Tohle je oproti ničce film, který si rozhodně chci umístit do své filmové sbírky. A pokud se náhodou bude ještě ten film někde promítat v kinech, ideálně teda ve 4DX, tak rychle na film vyražte, protože potom z domova už to nebude takový orgazmický zážitek jako z kina. A to by ode mě teda zatím bylo všechno. Tak si mějte a čus. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.